I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. Sfou com svíčky, půjdu spát. Noc svou bránu otvírá. O nás dvou si nechám zdát. Měsíc náš klid ohlídá. Hvězdy svítí nade mnou a zvenku cítím letní vůni nádhernou. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn. All the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. Can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. I see you again. We've come a long way, yeah, we came a long way from where we began. You know, we started. Oh, I'll tell you all about it. See you again. Tell you. When I see you again. Pane oddávající, dovolte mi, abych vám představila přítomné snoubence, ženicha pana Martina Plachetku a nevěstu paní Martinu Španíkovou, kteří předstupují před zástupce obecního úřadu Pustá Polom, aby uzavřeli manželství. Snoubenci projevili vůli spolu vstoupit do manželství a prohlásili, že jim nejsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství, navzájem znají svůj zdravotní stav
zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Dohodli se, že budou užívat společné příjmení Plachetka, Plachetková. Toto příjmení ponesou i jejich děti. Současně mi dovolte, abych vám představila svědky pana Pavla Poláška a paní Ilonu Žurovcovou. Děkuji. Vážení přátelé, milí svadební hosté, vítám vás v tomto krásném přírodním prostředí u Doly Setiny, kde budete svědky slavnostního prohlášení snoubenců, že uzavírají manželský svazek. Vážení snoubenci, dnešní den je jedním z nejvýznamnějších a nejzávažnějších v životě vás obou. Spojujete své životy v jeden pevný svazek. Vstupujete do manželství. Oba si musíte uvědomit odpovědnost svého rozhodnutí. Slučujete své povahy, své zájmy a touhy, své dobré vlastnosti. Vaše společná práce i snahy směřují k vytvoření nejkrásnějšího místa na světě, vašeho nového domova. Nejpevnějším základem domova je vzájemná úcta, důvěra a láska. Bez úcty a důvěry by nebylo ani lásky. Bylo by jen chvilkové opojení, z něhož se někdy vystřízliví a někdy je už pozdě. Jako by ho v prostém životě nebylo potřeba. Uvědomte si, že jeden druhému svěřujete své největší bohatství, své životní štěstí, své naděje a své krásné mládí. Štěstí nehledejte v blahobytu, přepichu a bohatství. Nýbrž, a to především, v čestném a láskyplném vzájemném jednání, obětavosti, snášenlivosti. Poděkujte jim za to, co pro vás až dosud udělali. Nezapomeňte, že vám dali život a postarali se o vaši budoucnost. Mějte je stále v úctě a čerpejte z jejich životní zkušenosti. Pamatujte, že každá vaše radost bude i jejich radostí, a každá vaše bolest je bude bolet dvojnásobně. Já jim za vás, za všechnu péči děkuji. Tento obřad je jen prostým úředním aktem. To opravdové a krásné musíte dát svému manželství sami. Prosím, povstaňte. Nyní, vážení snoubenci, zbývá již jen to, abych vašemu rozhodnutí dal právní formu souhlasným, veřejným a oboustranným projevem vaší vůle. Proto se táží vás, pane ženichu Martine Plachetko, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Martinou Špaňkou. Ano. Děkuji. Podobně se táží vás, slečno nevěsto Martino Špáníková, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným ženichem, panem Martinem Plachetkou. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Posaďte se, prosím. A dlouho nepotká člověka, aby mu na prst navlék prstní. Vážení novomanželé, vy jste se dnes rozhodli sobě navléknout vzájemně své snubní prsteny. Prsteny, které symbolizují krásné rozhodnutí jít cestou společnou, cestou manželství, které představí slib věrnosti, lásky, slib vzájemného pochopení a oddanosti. Vaši přátelé a známí vám budou dnes přát,
hodně spokojenosti a štěstí. Leč všechna tato blahopřání by zůstala pouze přání, kdybyste se sami nepřičinili, aby se štěstí ve vašem novém domově skutečně trvale usadilo. Věřím s vámi, že se vám podaří vytvořit krásný, harmonický a šťastný domov nejen sobě, ale i svým dětem, které ke svému šťastnému dětství potřebují ze všeho nejvíce pohodu domova a lásku obou rodičů. Přeji vám mnoho štěstí, pohodu radostného manželství a mnoho úspěchu do vašeho společného života. Na památku dnešního pro vás tak významného dne vyměňte si prsteny věrnosti a slibu. Dejte si svůj první manželský políbek a podepište zápis o provedeném sňatku. Děkuji. Thank you.
You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellite. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do. No, ale diamant, ty brďo. No, ještě masičko, pať. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Otec očí na tínek, usměr. Zadíme se radost. No to lehta. Mohl by ty křídla opevnit. No, já si nahrávám vlastní. No, ale já ti nahrávám, Ondro. Neberu.
kousek Martina víš. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl. Beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell in. Já mám taky potinky. Každý máme potinky. Tak se bohatce neumírej. Ne, musíš mi zafixovat patem. A vy to džu na mě, Martina. Tak. A uměla dýchat. Že jo, bez toho vzdy. Tak vyhrává číslo 13. Číslo 13.
Jsme to našli. Pustapol. No Jody, já my víme Pustapol, že jsme našli Pustapol. Lihovarská ulice. Ale Petrovi. Já jsem... Ahoj. A něco jsme... Děkuju. Marik, jo. Děkuju, máš to krásný. Já miluju tady ty slunečnice. Čistý zdraví. No? Já vás usadím, jo? Ještě Ženichovi. Krásné šaty. No my jsme... Tak ať se daří a blahopřeju. To je skoro tak, no. Paráda. To nevadí. Všichni prosím, začíná se tombola o skvělé ceny. Prosíme všechny, aby zaujali své pozice. To je jaká. Mám. Sedící, to myslím tam na ty. Mají lístku. Oni jsou do pozice. Čo? Aha. Tak potka. No. Marko, to má. To je ten božský klíč. Ne, to je ten balíček. Balíček plný energie. Králíček Russell. 29. Číslo 29. 29. Zase? Když já jsi házela do toho, jako. Já to sorry. Díme, to se dáme to černo. Já jsem to míchala hodně krát, jako. Váží. Co je? Spouknu svíčky, půjdu spát. Noc svou bránu otvírá. O nás dvou si nechám zdát. Měsíc náš klid ohlídá. Hvězdy svítí nade mnou. A zvenku cítím letní vůni nádhernou. Yeah.
Naživo ještě že tě a lásková. Už nikdy nechci sám. Žár noce do tvých nože píšu vénusí. Každej chlap by tiše závidí. A bohužel jsem nevěděla ty dva, tak tam máte náhodný ty. Počujte si to.
domácí slivovice. Kamila, tady to je domácí slivovice a to je fakt zdravíčko. Čaje, na zimě. Domácí slivovice. Nedostil. Já to dneska vypiju. Taky domácí. Ne, to je jenom přivítala do Mížonu, víš? Zakupovali to. Ne. Dobrá. Dobrý zdroj. A je fakt hlucí si. Mějte se krásně. Jo, taky děkuji. Čau, čau. Čau. Děkuji. Jsi se šťastná. Buďte jeden druhého oporou, ať vaše prstinky nejsou jen oporou. Že vašim krásným manželským svazkům nejde jen samé štěstí a lásku. Všechno nejlepší na společnosti, že je to má přijel náma a tata a tátu. Mladom manželom, veľa šťastie. Milí novomanželia, buďte spolu šťastní, tak ako vo svadobný deň. Nech je vaše manželstvo krajšie, než ten najkrajší sen. Nech sú vaše spoločné chvíle naplnené šťastím a láskou. Krásny spoločný život vám zo srdca praje Tibor a Majka. Vespoče máme várovnou knám, kola vlouky lese, hej a vrát. Všetka samá kráva, samý vůz. Máme kino, máme hospodu, loci všeobecnou pohodu. Ruchy, co nejde, co na tom sejde, my máme čas. Tady dobře. Mala se zje? To jsem chytl. Ale to musím se tak nějak... Krásný. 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 Už se otevřel round a je tam dokonce čokoládová fontána. Pojď. Otázka číslo jedna. Kdo vyslovil první slovo svatba? Usada počítá. Nedívejte se! Nesmíte si mě dát! Nesmíte podvádět! Jenom jednu! Vlastně vím je to! To dýmal! To vědět, dobře, berme to jako zkušební. Dobře, okej. Okay. To zkušební. Dobře. Jo, takže nedíváme se na to stranu. A jenom jednu. A zvedáme jenom jednu boku. Ano? Dobře, takže. Otázka číslo dvě. Kdo je hlava rodiny? Dobře, děkuješ. Otázka číslo 3. Kdo drží kasu? Kdo koho první políbil, respektive kdo koho zbalil? Otázka číslo 5. Kdo tráví více času na toaletě? Kdo je pod papučí? Cože? Kdo je pod papučí? Doufám, že jsem je způsobila prvomanželskou matku.
Otázka číslo 13. Kdo panikaří první? Matlaková. Co tady máme svatbu? Který z partnerů musí mít poslední slovo? Nechci se dívat, ale myslím si, že to je opačně. Itálie. Itálie doma. Itálie. Přiznám, co je Itálie. Dobře, děkujeme. Další otázka. Kdo má více peněz na účtu? Já. To nevíš. Zatleskáme. Devatenáctá otázka. Kdo je po ránu milejší? Já dělám kafe. To je těžké? Nevěř, tam se míští, až je? No a teď otázka číslo 20, poslední otázku, takže bychom chtěli vidět, kdo se více těší na svatební vás. A teď už si dáme Eda Sheerana. Přáli jste si, dáme si Shape of You. Check it out. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand. Krásný, dobrý večer. Tady ve Slaném, teda pardon,
Penzion Setina, to jsem opravdu nečekal. Bohoušek už tam po mě běžel, dozadu přátelé. Opravdu jsem nečekal, že se sejdete tady v takovém hojném počtu. Tak dobře, když už teda tady jste, tak si dáme pár písniček. Především jsem to vám neudýchal, ale nakonec jsem tam dal opravdu všechno, jako vždycky. Takže opět a zas tam do toho dám všechno. Páni a paní, vím, jak se ruší žal. Já ti ruší jen Lady Carmela. Já do Cigata vážně pobíhám. Teď už se bodím jen Lady Carmela. A s tím pátí do mě tím. Děkuju vás. Přátelé, tak tohle jsem opravdu nečekal. Opravdu dneska jsem si to zase před zrcadlem cvičil. Bohoušku, co na to říkáš? Je zpráva za zprávou. Jen další tabla přidá. Špatnou počí stříká. Padáš kůrou. Pár přátel stačí tím, co udělí za pocí. A večer sám pod slovem dává, co pasáží. Jedním stepou tramvají, to jsi mi měl říct teda, Rado, jsi mi měl zapnout. Pojďme, 3, 2, 1. Gustav von Flamenek. Máme po půl noci. Víte, co se dneska stalo? Někdo má narozeniny. A víte, kdo to je? Ano, paní Plachetková. Letos poprvé paní Plachetková má narozeniny. Jakou paní Plachetková? Happy
Prý vám jdeme všichni zpívat. Takže pojďme na to. Zdraví, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Marino, hodně štěstí, zdraví. Kdo si je koupil? On to dneska platí. Tak jo. Děkujeme, pokračujeme za vámi. Pokračujeme. Ano. Noga léta, zdraví dej, noga léta, živí ho. Noga léta, zdraví dej, noga léta, živí ho. Živí ho, živí ho, živí ho. No a teď už si teda dáme ty zmiňované Krištofy a písničku Ty a já. Konečně jsi se dočkala. No, je to tak, je to tak. To je naše. Krištof, Ty a já. To je naše. Protože ty